Ahoj, zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dnes nevyrážím na klasickou houbařinu, jak jste zvyklí, ale mám dnes speciální plán, a to nazbírat koš muchomurky červené. Tato houba je výborná na bolavé klouby. Můžete si z ní udělat domácí takové mazání a to já mám přesně dneska v plánu. Nazbírat si koš muchomurek a naložit ji do Alpy. No a cestou a při sběru bych vám ráda o muchomurce červené a nejen o ní něco řekla a také bych vám chtěla vyprávět něco o mýtech, které o jedovatých houbách obecně kolují. A chtěla bych vám je tak nějak vysvětlit, uvést na pravou míru a tak dále. Takže čeká nás spousta informací a já doufám, že i muchomurek. Tak jdem na to. Tak, zdá se, že já jsem na místě, už tady na mě koukají první klobouky muchomurky červené. Já musím říct, že tato houba je zkrátka naše nejkrásnější jedůvka a rozhodně i nejznámější. Každé malé dítě ví, jak muchomurka červená vypadá. Co už ale ví málo kdo, je, že muchomurka červená není zas až tak jedovatá, jak už se odmala učíme. Ty fatální otravy po jejím použití jsou skutečně vzácností. Podle pověsti to byla právě muchomurka červená, která dala název celému tomu rodu muchomurek. Používala se totiž v minulosti jako prostředek k zabíjení much. Klobouček muchomurky se namočil do mléka nebo oslazené vody a mouchy potom sály ten sladký roztok i s tím rozpuštěným jedem. A přitom vlastně došlo k tomu omámení nebo úplnému usmrcení mouchy. Muchomurku červenou najdeme, bych řekla, poměrně snadno. Řekla bych, že letos je muchomurka skutečně na každém lesním rohu. Nejčastěji vlastně roste od září až do listopadu v jehličnatých listnatých lesích. Já jsem tady teda v lese nebo v pásu smrků, v takových nižších smrčinách, takže tady bych řekla, že u těch smrků ji najdete nejčastěji, ale můžete ji najít i u břízy, modřínu, borovice, smrku nebo dubu. Muchomurka červená byla v minulosti hojně využívaná, a to k navození stavu opojení. Byla hojně využívaná právě při takových těch různých magických rituálech. Ve středověku se například přidávala do polévky novomanželů pro povzbuzení milostné vášně a také to byla častá ingredience v různých nápojích lásky. No, používala se také v lidovém léčitelství a to nejvíce k léčbě kloubového revmatismu. A to je taky důvod, proč já dneska muchomurku červenou sbírám, protože bych si chtěla naložit tinkturu na bolavé klouby. Ten recept je úplně snadný. Kloboučky muchomurky červené nakrájíte na menší kousky nebo na plátky, dáte je do zavařovačky a zalijete nějakým vysokoprocentním alkoholem anebo alpou, jako to dělám já. Potom vlastně dáte macerovat zhruba na měsíc, měsíc až a půl. Může to být na světle, ale já dávám do tmy, do své špajsky. Jednou týdně vlastně chodím protřepat. Po této době tu vlastně vodu sliji a ta už je pěkně červená, protože veškeré to barvivo a ty látky se vlastně dostanou do toho lihu. Dám to do nějaké další lahvičky nebo skleničky, většinou nějaké hezčí, protože dost často dávám tyto tinktury na bolavé klouby jako dárek. Samozřejmě musíte viditelně označit, aby se nestalo, že byste náhodou tento nápoj nebo spíše toto mazání vypili. To opravdu nechcete. No a co se týká používání, tak vlastně dělám takové obklady, kdy si namočím do tinktury nějaký kus látky, hadříku, obložím bolavé místo, přikryji igelitem a omotám obinadlem. Nechávám působit ideálně několik hodin. Nejvíc to vlastně doporučuji přes noc, kdy člověk je v klidu a nehýbe se a obklad taky zůstane na svém místě. Tak a co se vlastně teda stane, když muchomurku červenou by člověk snědl? Tato houba obsahuje poměrně malé množství toxinu muscarinu, podle kterého dostala tato houba svůj latinský název Amanita muscaria. Takže to je takové zanedbatelné množství, že se vlastně nic vážného asi úplně nestane. Ale co je důležitější, tak to je obsah muscimolu, což je toxin, který způsobuje poruchy vědomí a vyvolává různé halucinace. Tyhle ty příznaky otravy se projevují zhruba
po 30 minutách, kdy muchomorku sníme. A projevují se v podobě různých nevolností, bolestí hlavy, problémy se zrakem, taky přicházejí různé pocení. Může přijít i nějaký ten průjem, slinění, porucha vědomí. Následně ale potom po delší době přijdou ty psychotropní účinky a ty se vlastně projevují různou paranojou, halucinacemi, právě také pocity euforie, pocity lehkých nohou, takže se vám může zdát, že se vám chce strašně tančit, ale taky můžete být velmi agresivní a nebo ospalí. Ty příznaky zpravidla odcházejí během jednoho dne. Ale ten jed, což je docela zajímavý, zůstává v těle i několik měsíců. Tak, jaké jsou teda ty nejznámější mýty, které kolují o rozpoznávání jedovatých hub? Tak, prvním mýtem je, že jedovatá houba bude vždycky výrazně barevná. Toto platí hlavně asi u té muchomurky červené. Ano, ta je nádherná, známá právě pro svou barvu. Ale jsou jedovaté houby, jako například muchomurka zelená nebo pavučinec plyšový, a to jsou naše nejjedovatější houby a nejsou nějak výrazně barevné. Takže pokud bych se tímto řídila, tak v klidu si pavučinec nebo muchomurku zelenou do košíku dám s ním. No a co se stane, je po mně. Takže je to mýtus a rozhodně na to nedejte. Dalším mýtem je, že muchomurky jsou, nebo celkově jedovaté houby jsou na chuť ošklivé, nechutné, prostě chutnají tak, že by to člověk nesnět. Je to opět mýtus, pravda je taková, že ti například, co požili muchomurku zelenou, vypověděli, že chutnější houbový pokrm, než z této muchomurky v životě nejedli. Takže jak vidíte, muchomurky jsou zřejmě velice chutné houby, takže pozor na to a zase podle chuti rozhodně nerozpoznávejte. Další docela rozšířený mýt je, že no, mýtus je, že muchomurky nebo zase jedovaté houby nebudou okousané od slimáků a nebudou ani červivé. Tak to je zase jedna velká blbost, když to tak řeknu, protože tyto zvířata mají úplně jiný metabolismus než lidé, takže toxiny, které vlastně vadí nám a naše tělo je nesnese, tak to u červů a slimáku může být úplně jiné. Další houbový mýtus, který létá houbovým světem, je to, že jed houby se dostane pryč varem. U některých hub to tak skutečně je. Některé houby jsou zasyrova jedovaté. Mohla bych zmínit například hřiba koloděje, hřiba kováře, čirůvku fialovou nebo třeba i muchomurku růžovku. To jsou všechno houby, které byste za syrova rozhodně neměli jíst. A var pomůže k tomu, aby se staly jedlými. Ale jsou houby, u kterých prostě máte jedy, které jsou takzvaně termostabilní a v té houbě zůstávají i po varu. Takže pozor na to, tímto se taky rozhodně nemůžete řídit a dávejte pozor na to, které houby si vaříte a které pak jíte. Poslední mýtus bych řekla, že je asi tak nejmín známý, nebo alespoň já jsem o něm nikdy neslyšela. A to je mýtus, který tvrdí, že vlastně houby, které se dostanou do kontaktu se stříbrem, tak vlastně pokud jsou jedovaté, tak to stříbro zčerná. Což mi teda přijde, už tak celkově to tak jako zavání trošku takovou magií, nevím, prostě mi to přijde jako úplně nesmysl a je to skutečně nesmysl. Žádný houbový jed takovou to reakci nemá, takže tímto se také opravdu neřiďte. Tak jo, já už mám dneska hotovo, košíček muchomurky červené je naplněný, mise splněná a teď už jenom všechno naložit do Alpy a nechat pěkně louhovat. Už se na to moc těším, bude to zase trošku netradiční úprava hub v mé kuchyni. No, jinak doufám, že vás dneska díl bavil, že vám nabídl nějaké nové informace, rozšířil obzory, no a třeba vás taky nalákal na sběr této jedůvky. Každopádně dnes už se s vámi loučím, mějte se krásně, sbírejte houby, dokud ještě rostou. No a zase někdy z lesa. Ahoj!